důležité, jak dopadne sociální demokracie ve volbách do komunálu v celé České republice. Když si vzpomeneme na minulé 4 roky, tak zhruba uprostřed byly volby do krajů a tenkrát, a to mohu říct například v Ostravě, se chystala privatizace fakultní nemocnice. Ale díky tomu, že velmi dobře dopadly pro sociální demokracii volby do krajů, tak vlastně Julínek ten proces nedokončil. A i tady je důležité, aby když voliči vyjádří podporu sociální demokracii, tak si myslím, že to bude signál pro vládní koalici, aby si dávala pozor, kterým směrem ty reformy bude dělat. Čili zvu všechny příznivce sociální demokracie k volbám.